Nazdar, já vás vítám u challenge 1, což je challenge 1. A bude to challenge, počkejte, a bude to challenge na Masox bujon, tady ho mám. Bude to obyčejný zeleninový bujon, obyčejným od Masoxu, jako kvalita musí být. A snad to bude dobrý. No, takže já myslím, že si na to můžeme pustit a bude to fakt super. Tak zatím doufám, že jí jako porazím. Takže já se tam někde přesunu, nastavím a hned jsem tu text už. Takže nazdar, jsme tu zas a my budeme jíst ten bujon teda teďka právě. Je to obyčejný takovýhle bujon, jo, je rozbalený, protože jsem to líznul a taky. Já jsem si zapomněl jít pro pití, takže chvíli počkej. Jsem zpátky a jsem si tady vzal pití a začneme jíst ten bujon. Si tady připravím pití, protože je to strašně slaný, takže to vyzkoušíme. Já si tady odložím to pití a snad to dáme. Takže já si tady otevřu ten bujon. Obyčejný takový hnědej bujon. Takže 3, 2, 1. Se napiju. Se podívejte. Jsem snědl. Byl tady jenom takový lísteček od Vitany, vole, od Masoxu. A vyhodím. Piju tady tu vodu. Slaný jako prase. To už tyhle taky hnusný. Takže já doufám, že se vám tu ten challenge líbil a možná příště udělám další challenge, ještě nevím na co, ale snad to bude něco do budka nějaká dobrůdka, kterou snad dáme, 100% musíme dát. Takže já se loučím u první challenge, kterou jsme právě dali a je to 1-0 pro mě, že je prostě 1-0 pro mě proti jídlu, takže já se loučím a u dalšího videa nazdar, čus.